Dobrý, mám že jeden. Ahoj, já jsem Hafirok.cz a vítám vás u mého třetího, myslím, dílu z Minecraftových vlaků 1.7.10. A jak už poznáváte, právě jsem před natáčením dostavil tuhle skvělou točnu Fibichova a jako dalo to zabrat, protože pokud si vzpomínáte na první díl z Among Usu, tak určitě poznáte, že se mnou byla Koala. Koala AUS. Ta mi doporučila ještě, že mám natáčet pouze 10 minut. Takže to bude zkrácený a dám to na 15, protože chci mít mezi sebou a zase mezi Koalou. Že prej videa jsou krásný, ale že doporučila mi, že prostě ať natáčím kratší, že si prej, jako o tom budete myslet, že to bylo skvělý video, že už to prej končí a že to chcou další a že jako právě tu YouTube komunitu. A tím pádem bych vám chtěl představit vlastně celý nový projekt. Jmenuje se Tramvajová linka hlavní nádraží Trnková. A to je vlastně to, že já jsem vlastně stavěl takovou trať, tramvajovou trať, která u nás je v Olomouci, pokud si pamatujete, tedy pokud jste Olomoučáci, nebo jestli si to pamatujete, tak je tady i linka 5, která vede právě z Fibišky, tady z té Fibichové, přes ten Hlavas, přes Envelopu, přes Šantovku, až k nám. Jo? Neboli, jakoby, že na Trnkovu, na nejbližší tramvajovou konečnou. Jo? A my právě teďka s touhle tramvajkou projedeme celý ten náš úsek, který jsem tady tvořil. Dáme si je zpětku. Mám za to zapojený osobní vagóny, aby to připomínalo jako fakt, že je to jako tramvajka jako nějaká dlouhá. Tady před stavbou parkuje tramvaj 5,2 4, pokud si to už máte. Tak a my jedem, protože ztrácíme trochu čas. A aby jsme to... jsem udělal takovou zábranu, protože tady je ještě dětský vláček a nechtěl jsem, aby to tady bylo jako takový volný. A takhle. Tady máme Hlavas. Hlavní nádraží. Akorát já bych to nechal fakt jako nalevo, že já bych nestavil jako zbytečně toto, protože na Fibichové to mám taky úplně stejně, jo. Že tady budem pomalu zastavovat. To je to naše hlavní nádraží, který jste možná vydávali z druhých nebo z prvních dílů. Teda z prvního dílu. Doufám, že se vám hlavně líbil první díl z Among Usu. Takže... Mě asi dvakrát spadl Minecraft a laguje se mi, protože mám nový počítač. Už konečně natáčím na svět, co jsem dostal k Vánocům. Takže on se trochu laguje jako u Straydovýho, takže se omlouvám. Tak, tady máme hlavní nádraží, jo? To, co vydáváte jako toto, pokud jste omlouvčáci. Další zastávkou je Envelopa. Jo, tady jsem postavil takový mini plácek kosmonautů. To se ale nebude používat, protože je to jenom občasná zastávka a se budu přizpůsobovat pouze tím, co se děje právě tady na té trati. V podstatě by tady byly nasazovány takový autíčka, který by vedly právě po tom určitým úseku. Že některý úsek by byl jako projížděný tramvajema, a některé jako autama, že nebo toto, protože autobusy tady nejsou, takže bych na to nasazoval dodávky takový. Tak, jsme na zastávce Envelopa. Tam jak je to factory, nebo ta továrna, tak tam je vlastně šantovka, protože mě to připomíná takový obchodní centrum. A právě já jsem to chtěl jako, právě já jsem to chtěl takový tematický, takže tím právě toto. Ty zastávky
Takže ty tam čáky, nebo ten můžák, co tam mám, znáte, nebo ten brňáci, kteří na naše tej na slovenský video sleduje, tak určitě poznáte, že za těma tramvajema se vymývaly takový ty vozíky, jo, nebo i takový ty tramvajový vlečky. Jo, a právě já jsem to chtěl trochu napodobit a tím pádem jsem za to postavil sice úškovej vůz, ale ono to má hrozně napodobit jako toto, jo. Vidíme do areálu Šantovky, kde taky budem zastavovat. Přesně tady. Ta je zastávka Šantovka. Já si myslím, že dobrý, že se mi to jako povedlo. Řekněte mi, jestli se mi to povedlo nebo ne, ale řešili jsme to s Koalou a protože ona tady byla do natáčení Among Us, což bylo včera. Včera se natáčel Among Us, neboli 29. Všechny přetočili jsme 3 díly, které budu vydávat postupně, takže teď, když natáčím, tak se teďka nahrává Among Us. Já potom 31. vydám Minecraft, tady ten. A pak o novém roce vydám přetočený druhý díl z Among Usu. A vlastně ještě, když se mi podaří ještě domluvit se s mamkou, jako s mojí mamkou, mám na ní přezdívku, jo, Mladá Myška. Jo, jen tak, jako pro zajímavost. Mladá Myška, tak se s ní musím domluvit, protože je to moje mamka, a musím se domluvit, jestli mi povolí novoroční stream. Jo, což znamená, že tady budeme hrát Minecraft naživo, ale přemýšlím, že já to udělám jenom tak na hodinu, protože pochybuji, že někdo z vás by jako vydržel ty dvě jako hodiny, co třeba plácu natáčí na kaši, nebo nevím, kolik natáčí, jo. Já mám hrozně youtuber, to vám povím, jo. Já třeba mám Gamera, Nakashiho, Galactuse, prostě skoro všechny, co... Prostě, jestli z videí znáte Miner, tak určitě poznáte, že pár tam těch lidí odebírám, jo. Přijíždíme do zastávky Trnkova, poslední zastávky. Ta je potom právě točná, protože můžeme tady mít jenom jednosměrný ty vagóny. A tím pádem by hned ještě dvě tím slavasu by se nám to prostě vymotalo, nebo nastaly by problémy a musel bych to dělat znovu. Takže právě nasazujeme tady ty jednosměrné tramvaje. Samozřejmě můžou couvat, ale jako není to zrovna dvakrát dobrý. Jako na couvání. Jsme na Trnkova výstup a máme posledních 7 minut na dojetí. Když tak to prodloužíme do 20, ale asi ze mě nebude nadšená. Třetí díl a další 20 minut, jo. Třeba hodinu byste koukali na moje 3 díly zároveň, jo. Což nevím, jestli byste chtěli. Tady máme Trnkovu nástupní. Jsou jako hrozně zastávky blízko, protože já chci, aby prostě tak trochu byly blízko a aby vylovovali prostě rychle tramvaje, protože ta tramvaj jede jenom nějakých přes 50 km, jo, 55. Takže chci, aby prostě toto, že? No, 52, že? No, to jede 55, mám tady napsaný, no. Víc už to nedám, no. Doufám, že se vám líbí toto. Mě by zajímalo, když už tak natáčím jako už pár týdnů, když mám docela velkou pauzu, tak jestli jste prostě... Co se dostali prostě k Vánocům? To mě zajímá. Jo? Co se dostali k Vánocům? Protože nenatáčel jsem teda vánoční stream, to se teda omlouvám, protože
protože my jsme měli návštěvu a musel jsem to jako zrušit, řekněme. A tak doufám, že se podaří ten novoroční, protože vemte si jako nový rok, to je událost jako s prominutím. Jo. Dobrý, 5 minut na dojetí do Fibišky, takže bych asi pomalu vyjížděl. Aby jsme toho stihli co nejvíc, protože právě koala mi říká, že to mám dát na 10, je potom si uvědomí, že to fakt končí a že to bylo skvělý video a tím pádem si zvýším jako tu komunitu, že? Among Us jsme natáčeli kolem 10 minut, jedno bylo dokonce prodloužené na 12 kvůli jedné hře. Takže tak. Musím se trochu soustředit. Já si myslím, že já tu točím, co mám na hlavasu, tak to asi zbourám. A do novoročního streamu bych postavil jako to druhý nástupiště, aby jsme se s tím už teďka nezdržovali. Mám tam i metro, ale to jede jenom kousek, že? To jede jenom o kousek víc, to jede myslím 60 něco. Se můžu teďka kouknout schválně, až dojedu na nějaké dobré číslo. 65, jo, to jede jenom o 10 kiláků. Tady by to mělo být červený, takže bychom měli jet doleva. Takže pokud víte, tak tam je takovýto účko na hlavasu s tou výhybkou, která vede do centra. Trojku jsem nechtěl, protože za prvý je delší než pětka a za druhý stejně se u toho spravuje, takže bych mohl jenom požiškáč a musel bych to zase navádět těma autama, jo. Takže jsem jako trojku jako moc nechtěl. Šup. 3 minuty na Fibišku, tak to stíháme. Možná už fakt narychle ještě dodělám toto a s váma se pak rozloučím. Protože já jsem si řekl, že 15 minut, jako oka, beru to, že to jenom projíždíme za hlavas, protože právě za tím hlavasem je Fibiška a je to takový jako už podobný. Hlavně já stavím Olomouc jako větší než jako vlaky, jo. Protože já jsem málem dojel do Štěpánova, jo, s takovou, když jsem stavil toto jako na envelopu. Já jsem viděl dokonce vesnicu, jo. Já se slyším taky. Dobrý. Parkujem tramvaj. Rychle. Já potřebuji ale přehodit výhybku. Tady. Šup. Tak. Já se hrozně zesopicovaný. Ne. Neumím se držet. Fakt jsem nespavnul. Teď jsem jako trvajou. A neměl. Co? Já bych to zpomal. Pojď. Jo, nespawnu. Jo, dobrý. Předělal jsem to. Já jsem se lekl, že jsem na to zapomněl. Ty, ale já přemýšlím, že to nástupiště udělám. Ale teď už to asi nebudem hrotit, protože já to nechci prodloužit na těch 20 minut. Jak minule, nebo předminule ještě, protože je to už třetí díl teprv. Tak jo, mám 15 minut, vypínám motory, vypínám celou tramvaj. Se krásně postavíme.
Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, protože mě to zase podpoří a natočím další díl z Minecraftových vláčků. Dejte hlavně odběr, protože mě to ještě víc podpoří a můžeme natočit klidně něco jiného než Among Us a Minecraft vlaky. Když dáte pěkný komentář, tak možná vám odpovím. Tak jo, doufám, že se video líbilo, pokud jo, komentář, like, odběr. A u dalšího videa, třeba z Among Usu, protože vydám potom druhý díl. Nazdar.